Čauky, vítejte u mýho dalšího videa. Na dnešní video jsem se neuvěřitelně moc těšila, o můj bože. Dneska je to totiž další zkoušecí video a v dnešním videu si budeme zkoušet produkty od značky e.l.f. Tady tohle z toho, prosím vás, skladuju už od 6. Je 17. ještě jsem se toho ani nedotkla. A já mám takovou radost, že dneska tady ty produkty vyzkoušíme, prostě o můj bože. Taková vysvětlivka, proč jsem se dostala k tady těmto produktům, tak jednoduše byla jsem v Londýně, a tam se e.l.f. volně prodává, i když často je vyprodaný. A já jsem si řekla, že by bylo hrozně fajn si něco koupit, protože celkově já furt vidím na TikToku hlavně tady tenhle ten primer. A říkala jsem si, že bez něj prostě neodjedu a že ho za ten týden prostě někde najdu. A napadlo mě, že by byl hrozně super nápad se to tady vyzkoušet s vámi, když jsme si tady zkoušeli tvořit masku, essence produkty, šíglem, takže si myslím, že tohle by mohlo být taky super. Co tady dneska máme za produkty? Máme tady tento ikonický, všeznámý primer, který je všude na TikToku. Já jsem ho tam nemohla nechat a hledala jsem ho jako čert, nikde nebyl. A asi až ve 4. drogerce, kde jsem byla, ho měli a měli poslední dva, takže jsem měla fakt štěstí. Dále, co tady máme, tak je tady tenhle ten korektor. Ten by měl zanechat takový saténový povrch, nebo jak to mám říct. Takhle je to minimálně na tom korektoru aspoň napsaný. A zároveň by měl být hydratační, což by pro moje oční okolí mělo být fakt dobrý. A jako poslední věc je tady tenhle ten pidi midi blush, který je třpitivej. Ono je jakoby napsaný monochromatic multistick na tom obalu, ale když jsem se dívala na štítek, tak tam bylo napsané, že je to blush, takže nějaká tvářenka. Takže tekutou tvářenku nebo takovou v tyčince si vyzkoušíme. Já už to tady nebudu vůbec okecávat, jdeme na to. Začínáme tady tohle s tou hydratační vodičkou, kterou jsem si s tama taky dovezla a je úplně boží, takže to bude náš skin prep. Je to suchý, takže začínáme tím primerem. A já se na něho nemůžu dočkat, úplně ale hrozně. Mám se to dát, já nevím, jak moc to pumpne, když to dám na obličej, ale tak jako uvidíme, no. Haló. Tolik by mě mělo asi stačit. Oh. OK. On je hrozně hutný, ale úplně hrozně. Já nevím, jak to mám teďka jako ohodnotit nějak ten primer. První impressions bylo to, že je hrozně hutnej. Na to, že je to primer jako no way, ale jako chápeme se. Jdeme tedy na ten korektor. Jo a hlavně já doufám, že tohle je můj odstín, protože jako dívejte se, jo. A já vždycky, když si kupuju korektor tady v Česku, tak si kupuju ten nejsvětlejší odstín. Maximálně ten druhý nejsvětlejší. A když jsem přišla tam, k tomu regálu s e.l.f. kosmetikou, tak tam ten nejsvětlejší odstín byl vyloženě, ale vyloženě bílej. A těch odstínů před tady tím bylo několik. A já jsem byla hrozně confused z toho, na co sáhnout. Takže já jsem sáhla po tom, co mě tak jako intuice říkala, že je nejlepší možnost. I'm scared. Toho jsem dala úplně mega moc. Takhle si vždycky nanáším korektor, ale ne v takovém množství. Time to blend. Mám navlhčený beauty blender, tak snad si to s tím sedne. Teď mi přijde, že mi to tady zmizlo, jak jsem to teďka zase začala blendit ten korektor. Já nevím upřímně, co si o tom mám myslet zase, ach jo. Je vidět, jak to tady mám úplně bílé, ale teď nevím, jestli to vina toho korektoru, nebo té podkladové báze. Co dodat? Hrozně těžko, ale hrozně těžko se to rozblendovalo. Nešlo to vůbec jednoduše a přijde mi, že mě to furt dělá nějaký flíčky, když to moc blendím, ale zase, když bych to blendila málo, tak to pořádně nedoblendím. Chápeme se? Asi ne. Prostě, když se podíváte sem, vidíte, že tady ten korektor je, ale jakmile tady jsem zajela vícekrát, tak mně přijde, že tady se prostě zmázl. A i když jsem ho tam potom dala znova. Já to možná zkusím jako zapíct a nějak si s tím pohrát a hodnocení všech těch produktů si necháme až na konec, protože já upřímně jako zase nevím, mně už to přijde blbý. Já se vždycky snažím být pozitivní, co se týče těch produktů a pak je to prostě flop a já si to nechci přiznat. Asi takhle to nějak je. Tak prej ne. Teďka vypadám fakt vtipně, jo, jakože.
Takhle na kameře to vypadá mega dobře, když si to porovnáte s těma kruhama, co jsem měla pod očima, když jsem začala natáčet. Ale mně přijde, že to vypadá tak jakoby cakey, nebo tak jako nehezky. A vypadalo to nehezky i předtím, než jsem to zapekla, i potom, co jsem to zapekla. No hele, já si myslím, že nějaký hodnocení si necháme na potom. Vyzkoušíme teďka tu tvářenku, doděláme zbytek make-upu a na konci si to ohodnotíme. Možná si třeba ještě ten korektor sedne, uvidíme. Might be the Lulu, ale... Teďka teda, když se bavíme o té tvářence, tak jediné, co mě napadá, je, jestli ji mám dát předtím, než se všechno zapudruje, anebo až jakoby úplně nakonec. Uvidíme, jak moc to bude barvit a podle toho se domluvíme nějak. Dáme ji nakonec, uděláme teďka zbytek make-upu, nějaký jednoduchý, rychlej make-up uděláme a vrhneme se na ňu. Teď jdeme teda na tu tvářenku. Se bojím. Tohle je hrozně rozkošný a štve mě, že na tu kameru to nejde tak moc vidět. Jednoduše, nemyslím si, že to vidíte tak moc jako já, ale ta tvářenka hází, je hrozně jemňoučká a je hrozně příjemná na rozblendění a je hrozně taková nevýrazná, ale tak jako dobře nevýrazná. Já jsem ji aj s tím, že je jako jemná kupovala a hrozně se mi to líbí. Moc to nejde vidět prostě na té kameře, mně přijde. Hází takový mírný odlesky, ale určitě si myslím, že kdybych ji dala dřív než ten pudr, tak se ztratí. Zároveň nemyslím si, že je to asi ta nejlepší tvářenka, co jsem kdy viděla. Určitě jsem viděla lepší, třeba tu z toho Shein, oh můj bože, ta je úplně mua. A tahle je taková, dejme tomu. Takže shrnutí tady tohle z toho videa ještě není a bude až zítra. Proč? Upřímně, já si nejsem jistá hodnocením a nerada bych hodnotila špatně. Třeba co se týče té paseky, co mám pod očima, tak za to může být zodpovědný jak ten korektor, tak ten primer. A nerada bych házela vinu třeba na korektor s tím, že za to může ten primer, jestli se chápeme. Ale abych to, z čeho si nejsem dneska jistá, nějak spravila, tak se zkusím namalovat ještě zítra. Ale zítra budu dělat nový make-up a zkusím to udělat tak, že pod korektor dám jiný primer a na primer dám jiný korektor, jestli se chápeme, a udělám každé oko jinak. Podle toho dokážu snad rozhodnout, co je dobrý a co je špatný. Co se týče tvářenky, ta je za mě hrozně cute a zítra už teda nebudete tady mi prostřih toho, jak to maluju a takhle, ať tohle video nemá 40 minut, protože už teď vidím, že točím hodinu a všechny ty finální moje pocity a všechno shrnu zítra. Hello, jsem zpátky. Teď už si můžeme zrecenzovat ty produkty, protože jsem udělala to, co jsem vám slibovala. Ale je tady jedno menší upozornění předtím, než začnu nějak o těch produktech mluvit. Momentálně teď, jak to točím, tak je venku neuvěřitelná bouřka a doufám, že to nebude slyšet, ale pokud ano, tak se omlouvám. Každopádně jdeme si ty produkty teda zrecenzovat. Můj názor na tvářenku je úplně stejný, to bych ani nějak jinak už prostě nerozebírala. Ale teď se vrhneme na ten primer a na ten korektor. Obě dvě věci, když se nepoužívají zaraz, jsou úžasné. Ten korektor je takový, že viděla jsem lepší a ten primer je naprosto dokonalý. Co se týče toho primeru, ten utvořil fakt nádherné prostředí pro to, abych já tam krásně nanesla nějaký jiný korektor, než je ten od značky e.l.f. Krásně to fungovalo, krásně to vypadá, vlastně je to tady na tomhle z tom oku. Za mě je určitě ten hype na tento produkt oprávněný a už ho chápu. Fakt bych ho zařadila mezi top, top, top primery, co jsem kdy zkoušela. Co se týče textury, je opravdu hodně hutný, ale na pleti mi nijak nezavazí a zároveň je takový trošičku sticky, což ne úplně každému sedne. Já jsem si taky nebyla jistá, jestli mi to sedne, ale ku podivu mi to nevadí a netrápí mě to. Takže primeru bych dala takových 9 z 10. Co se týče korektoru, tam bych určitě taky nedala plnou desítku. Korektor je sice fajn, dobře se rozetřel a takhle, ale nějaký saténový finish, jako mi to slibovalo, asi úplně na oku nemám. Celkově jsem nebyla jako schopná si pod tímhle s tím názvem nebo
pojmem něco představit, ale rozhodně to, co se děje pod mým tímto okem, to určitě není. Musím uznat, že není takovej nechutnej, vypadá opravdu přirozeně na tom oku, ale já osobně určitě znám lepší korektory, než je tady tento. Takže za to opravdu veliké plus. Takže korektoru bych dala 7,5 z 10. Na sedmičku to nemá a na osmičku taky ne. Každopádně tohle už je úplně všechno pro dnešní video. Doufám, že jste si video užili a pokud ano, nezapomeňte dát like nebo napsat nějaký hezký komentář. Pokud byste mě chtěli i více podpořit, tak nezapomeňte hodit odběr. Mimochodem, všimla jsem si, že mě vás odebírá asi jenom 30%, což je sakra málo, takže to tam naběhněte klikat. Já to myslím vážně. Zmášni ten odběr. A my už se vidíme u dalšího videa.